Raději měl zůstat doma. Starší muž si počínal poněkud nezodpovědně. Za volant usedl opilý, protože se musel vydat ke kadeřníkovi do Smržic. Tam stejně nakonec nedojel. Při jízdě od Čelechovic na Hané v zatáčce přejel do protisměru a vyjel ze silnice. Cestu ukončil nárazem do břehu a přitom ještě stihl přijet směrový sloupek. Při nehodě se naštěstí nezranil. Policistům poté nadýchal přes 2 promile. S výsledkem souhlasil. Navíc se přiznal, že vypil několik piv a panáků vodky. Na místě přišel o řidičák.